Dokumentarista a pedagog Karel Bachek, který na festivalu dokumentárních filmů v Jihlavě uvede svůj filmový román Komunismus a síť a neb konec zastupitelské demokracie. Vítejte v DVTV, hezký den. Dobrý den. Zastupitelská demokracie je podle vás u konce? No, evidentně. Když si vzpomenete, objevil se parní stroj a byl konec feudalismu. Rozumíte, ti lidi odešli do továren, no prostě všechno se změnilo. Ty technologie mají takovou moc a protože my máme tu síť, tak fakticky my zřejmě úplně vyřadíme to, čemu říkáme politik nebo vůdce. Protože to nemá vlastně žádný smysl. Vidíte dneska, když se rozhlídnete po Evropě a po světě, tak vlastně ty vůdcové jsou většinou neskuteční strašidla. Pustíte si zprávy tady v Čechách a dozvíte se, sedí dva politici a oba si nadávají do zlodějů, kdo je větší. Ale ani jeden z nich na sebe nedá žalobu. To znamená, že všichni vědí, že to jsou prostě omezení lidé a nepodali nikdy žádné výkony. Vy je neznáte podle výkonu. Masaryka jste znal, protože měl Hilsneriádu, měl boj o rukopisy a napsal třeba knihu o sebevraždě. To byl výkon, on byl zvolený za výkon. Nepovažujete za výkon třeba tvorbu zákonů v parlamentu? Podívejte se, zákony tvoříte asi do té míry, že můžete klidně přejmout zákoník jiného státu. My jsme to kdysi taky udělali a udělají se drobné úpravy. V tom to není tvorba. Tvorba je, že to jsou nějaké skutečnosti. Tam lidé chodí do těch funkcí víceméně pro peníze. A to znamená, že vy na té síti, jestli chcete most, jo? Nebo jestli chcete velkou armádu, nebo žádnou nechcete, to si můžou na té síti všichni domluvit mezi sebou. A opravdu nepotřebují ty prostředníky, protože oni nikdy neřeší obecní záležitosti jenom. Oni řeší hlavně, aby ve své funkci zůstali. A k tomu, aby ve své funkci zůstali, tak v těch úplně nejvyšších pozicích to skončí tím, že vykřikujete třeba jako turecký prezident, kdo umře tam a tam, půjde rovnou do nebe. Neskutečné věci. To znamená, že vy se musíte vlastně těhle lidi, co si řeší za veliký peníze svoje funkce, těch se musíte zbavit. A ještě řeknu jednu větu, jo? Protože to, je to legrační, že všichni utopisti vždycky věděli, že musíte rozpustit moc a majetek mezi lidi. Prakticky po každé revoluci, francouzské, po Cromwellovi, po Rusech, rozumíte, po každé revoluci vznikla nová třída, která se zmocnila majetku a moci. A tím vlastně se to ocitlo úplně ve stejné pozici. A vy ty vůdce vůbec nepotřebujete a když to rozpustíte, a ta síť je první možnost, jak rozpustit ten majetek a tu moc. Abych to ucelila, podle vás je překonaná ta zastupitelská demokracie, protože lidé jsou, nebo tedy budou, ještě víc propojení počítačovou sítí, která umožní správu věcí veřejných prostřednictvím přímé demokracie. Vy máte ale pocit, že se tahle vize někdy nebo dokonce brzy naplní, protože jestli není problém v tom, že o konci zastupitelské demokracie by museli rozhodnout sami představitelé zastupitelské demokracie, to znamená, nebo tak by to nebylo? Ale jo, říká se to hezky, to bude trvat 50-100 let, nebo třeba 250 let, já prostě nevím. Nikoho bych, já říkám, až se to stane, bude to maso. Protože žádná vládnoucí třída, a to dneska jsou ty majetníci, jo, nepustí svou moc jen tak. A svůj majetek. Dneska máte. Takže by to musela být revoluce. Proto říkáme, radši revoluce ne. Je třeba to vysvětlovat. Jak se to usadí do přirozenosti, když mi dáte jíst tady, tak já to nebudu hrabat rukama, budu se ohlížet po noži a vidličce. Rozumíte? A to jsou jako podvědomí věci,
který chtějí čas. Ale pravda je, že pokud by se realizovalo tohle, a samozřejmě do toho vlítnou hekři, budou tu síť ničit, jo, budou vám podstrkovat informace nepravdivé, to je, vždycky je to maso. Ale na druhou stranu vy máte třeba atomovou energii, můžete mít elektrárnu nebo bombu. Jo? No právě, podle vás, ta vize, kterou mi nastěňujete, je to vize apokalypsy, nebo naopak vize pozitivního vývoje ne, světa? Ne, no, i ta atomová elektrárna, ač nevíme, co s jaderným palivem, kam ho uskladnit poté, přece jenom je velký pokrok. Ale může to být i ta jaderná bomba, ta, která ničí, proto se vás na to ptám. No, takže záleží, jak to uchopíme, podle vás. Hodíte tu jadernou bombu na správné místo, ale já bych to nikomu neradil. Takže já myslím, že to bude zlý, že to probíhají, ty změny probíhají vždycky zlé. To se nedá nic dělat. Měl se francouzskou revoluci, od té francouzské revoluce jsme občané, no ale pod gilotinu šel taky Lavoisier, ten, který stanovil zákon o zachování hmoty. Chápete? Mm-hmm. Tak je to příšerný. A nikomu bych to nepřál. Ale pravda je, že technologická změna změnila svět. A je to.